esa super draga uračku s tačkou. Co to je? Co to je za uračku? Že má takový úspěch? Je to ponožka? Je to zauzlovaná ponožka? Od toho zauzlovaná nezůstane, je to ponožka. Alfonzi, už jsi utáhanej, viď? Taky už jsi zrasil asi 4 ponožky. Mám ti to hodit? Ještě ne, dobře. Že uvnitř jsou další 3 ponožky, vy. Mám ti to zase hodit, jo? No, mi se bude přetahovat. Ponožky jsou na tohle úplně nejlepší. Víš? Dobře, tak já to stopnu, no. Podívej se, to jsme posunuli koberec, ty. Trdlo jedno z rakety. No dobře, jdu si házet taky.